jsou lidi, kteří jsou daleko chytřejší a vydělávají víc a nemají potřebu se ukazovat. Fuck that bullshit. Pravda je taková. Se bojí jít na sociální síti a hovořit. Proč nejsou miliardáři na sociálních sítích v Česku? Není na tom nic ušlechtilého se schovávat a mít bohatství jenom pro sebe. Protože povinností každého úspěšného člověka by mělo být pomáhat a předávat svoje moudrosti, aby i ostatní se dostali na ten level úspěchu. Já prezentuju úspěch, prezentuju svoje názory a ukazuju svoji cestu, ale chci s sebou vzít co nejvíce lidí. Když se posadíte s jakýmkoliv úspěšným miliardářem, a já jsem s nima seděl, tak ti rozjedou hodinovou přednášku se svými názory, radami a tipy do života. A vidíte tu potřebu předávat a důvod, proč to nejdou předávat, je protože se bojí. Bojí se stupidních ignorantských názorů, komentů, kritik. Od lidí, co toho moc v životě nedokázali. Takže to, co dělám, já tomu se říká odvaha a kuráž. Že ne každý je na to stavěný a má kuráž jít do veřejného prostoru. A ve finále, i když se člověk chce jenom pochlubit nebo ukázat svoje nové auto, svoji novou kabelku, svůj nový barák, svoje vymakané vysportované tělo, so what? Pouze slabé a životem převálcované lidi tohle dokáže znervoznit a vyvolat v nich negativní reakci. Nikdy se nenech odradit lidmi, kteří jsou nervózní z toho, že ukazuješ svůj lifestyle, že se ti daří a že šíříš názory, které inspirují a motivují. A komu se to nelíbí,